Krásný den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám našeho oblíbeného astrologa Richarda Stříbrného. Ríšo, ahoj, buď u nás vítám. Ahoj, až by to rád jsem přišel a jsem moc rád, že se zase vidíme po delší době, kdy s náma cvičila karma, ale ještě jsme tady a doufám, <laughs> že ještě něco moudrého řekneme. Určitě moc se těšíme. Máme spolu předpověď na léto, červené srpen, září. Tak povídej, jaký budeme mít léto? Jak, no, když se... Já nejdřív to vezmu obecně, protože jak ano. se určitě zaregistrovala strašíná z klimatologové nějakým lniněm a, no, a nějakým spalujícími vedry, ano. tak mám pro diváky tehle bohulibé televize dobrou astrologickou zprávu, že z astrologického hlediska Česko by nějaká spalující vedra neměla potkat. Naopak, jsem rád, že to bereš Pozitivně, protože ti milovníci veder, jako ty musím zklamat, protože když se dívám na ty nejvýznamnější horoskopy pro celý rok, pro nás astrology, to jsou okamžiky vstupu Slunce do hlavních znamení, berana, raka, váh a Kozeroha. A my, astrologové, sestavíme horoskop, který potom podbarvuje klima v přírodě i ve společnosti mm -hmm. po následujících čtvrtletí. A když se dívám na vstup do Berana, Raka, Vách a Kozoroha, tak pro střední Evropu a speciálně Českou republiku by z astrologického hlediska mělo být spíš chladné a vlhké období, než nějaké oteplování. Já sám to beru, a říkám to v různých médiích, že to je takový test Jestli dochází ke globálnímu oteplování, či nikoliv, protože pro nás v Střední Evropě by naopak to globální oteplování, pak když je, se mělo utlumovat, aby, nebo naopak v průměru, by to mělo být chladnější a vlhčí období než normálně. Jo? Takže to je takový test jestli opravdu dojde k nějakým globálním dějům, jestli nám tu bude to El Niño řádit z českých hluzích a Z, z mého úhlu pohledu spíš tu bude úřadovat Saturn potažmo znameněry, protože pro beranský vstup celoročně platný je čtvrtý dům, který podbarvuje počasí a klima v té dané lokalitě, tak je tu čtvrtý dům v rybách, kde je chladný Saturn, Luna, Neptun pán Vodstev tam je. A obzvlášť červenci nebo víc srpnu? A v tom červenci a srpnu zapůsobí vstup slunce do raka pro 21. června 2023, 16.57 středorubského letního času slunce vstoupí do raka a pro léto tu máme čtvrtý dům ve vodnáři a pokračuje zase do chladných a velkých ryb, kde je Saturn s Neptunem. Čili musím říci, že tohle léto, to je teď hlavní téma toho našeho dnešního setkání, by mělo být dramatické, ale u nás ne tolik. U nás ten Saturn a chladné vlhké ryby to zjemňují. Ale můj odhad je, že ve světě opravdu může dojít k mimořádně dramatickým dějům a výkyvům kdy klimatologové budou jásat a ti různí suchozvěsti a horkozvěsti jo, budou jásat, ale u nás by k tomu nemělo dojít. Budou třeba z nějaké dny, možná týdny, kdy i u nás bude horko, protože je tu v tom horoskopu Luna, Venuše, Mars v královském ohněvém znamení Lva a hlavně jsou tu dva výtečníci v napětí, Mars, Lev, uran bík. Takže ve světě opravdu v tom čtvrtletí může dojít k určitých lokalitách, spalujícím vedrům, požárům, výbuchům. Nevylučuje ani v tom čtvrtletí, či v létě na severní polokouli, v zimě na jižní polokouli, že dojde k výbuchům sopek, požárům lesním nebo prostě výbuchům nějakých konfliktů. Nicméně u nás opakují v České republice až na nějakých pár bouří, které mohou lokálně poškodit nějaké infrastruktury nebo domy, by celkově to léto nemuselo být tak spalujícím způsobem horké, protože ten Saturn to tlumí. Takže to je léto a teď dál, aby to El Niño u nás neřádilo, to pak probereme zase dále, až se sejdeme v září, na listopad, prosinec, to ovlivní vstup Slunce do váh. A tam zase je chladný Kozoroh v čtvrtém domě toho horoskopu, chladný Vodnář, a v kozoru vládne Saturn a ten je zase spolu s Neptunem v rybách. Čili zase ani podzem by neměl být horký. A zima, to je vstup Slunce do Kozoroha 22. prosince, 2023. A zase jsou tu ryby Saturna a Neptun, čili i zima by měla být chladná a Takže z tohoto úhlu pohledu musím říci, z toho klimatického úhlu pohledu, by nás neměli potkat tady u nás v střední Evropě a v našem závětří, v naší krásné české kotlině. Si myslím, že se nemusíme tolik toho globálního oteplování obávat. A to léto, promiň, ještě to celkově to léto, když to vezmu teď pozitivně, výletnicky, když před náma snad jsou krásné měsíce, tak Luna, Venuše, Mars, City a Mars energie budou v tom lvu, v devátém domě, čili český národ bude v pohybu, cestovat, bavit se, dovolí si na té dovolené trochu to roztočit, teď to znáš, si levice, kurňa, takže roztočit to, to určitě roztočíš i ty. Tak já slavím řekám. narozeniny většinou, takže no, je i co roztáčet. Přesně tak. <laughs> tak nebo to bylo, teď už jsem Tak to, děvucho, klidná. roztočíš, jak říkáme, mysle za ní. Jo. Takže se pobavíte někde v cizině, ale prostě něco hezkého, zlatého, žlutého, luxusního si koupit, dovolit si jich chutná jídla, pobavit se. Nuda by neměla pro český národ být na pořadu, ne? český národ bude v pohybu, a užívat si na dovolené bavit se a ti nesezdaní nebo hříšníci, kteří si to budou chtít užít, nevěrníci různí, se můžou zbláznit a do nějakého atraktivního, leč nespolivého partnera se zamilovat na dovolené, protože tu je napětí lev bík, bík preferuje stabilitu, ten si drží to svoje stále a jisté, ale lev, ten by to roztočil, ten by si užil. Jo. Takže to bude rozporadí muští šovinisté se mohou někde odvázat no, nebo nějaké rozverné děvuchy se mohou také potěšit s nějakými cizinci na cestách. Proč je, ne je. při téhle koncelanci? A šetrnost nebude na pořadu? dne, protože Jupiter v bíku je v tomhle letním horoskopu v kvadrát na Lunu Velvu Čili prodejci luxusního zboží, ošancení kosmetiky budou mít pre, a lidi budou investovat i do nějakých rekonstrukcí domů, bytů, takže i realitní trh by se mohl rozhýbávat a stavebniny se dobře prodávat, chutné potraviny. Takže lidi nebudou stát u zdi, nebude to o nějaké šetrnosti v tomhle letě. To celkově. Ono to leto samozřejmě vyzývá k takovému uvolnění a prostě na chvilku si vydechnout od toho každodenního stresu, byť. Je to tak, no. A prostě je, to je léto, to patří k je létu. To, je to, patří k létu. K dovoleným prázdninám. No a v tom, v tom nám teď vezmeme červenec, podíváme se na to podrobněji. Já tu mám vždycky začátek polovinu měsíce, konec měsíce no a mám tu i detailní konstelace. Mundální, specifický působící mm -hmm. na dění v České republice, Čili můžeme se teď mrknout na ten červenec. Čili ano. Ještě prosím tě, lidi určitě přemýšlejí nad tím, kdy nejlépe vycestovat, kdy jsou nejlepší konstelace od toho konce června. Ano, takže musím říci, že opravdu, pokud můžu ještě doporučit divákům, tahle boholibé televize, tak ať nevyráží 29. 30. června, protože v té době se ocitne Mars v opozici na Urana republiky, čili to je náročná konstelace. Ano, tady 30. června ráno to bude přesné, ten Mars opozice Uran. A 29. 30. Mars přejde přes Lunu, opozici na to na Jupiter, Kvadra, Neptun, či může dojít dopravním zácpám, zmatkům, havarím v individuální i v hromadné dopravě. Takže pokud můžu doporučit, vyražte raději 1. a 2. července, tam ty konstelace se začnou rozvolňovat, ty napěťové. To je pravda, vlastně že všichni se rádi do pohybu, protože skončila škola. Je to tak, no. Ano. A hned toho 1. července by doprava nemusela tolik váznout jako předtím, protože Merkur, který je klíčový pro komunikaci, pohyb, zboží informací, pohyb na cestách, tak hned 1. července sladí svůj pohyb slunce s Merkurem na 9. stupni znamení Hraka a budou v harmonii s Jupiterem, který je na devátém stupni znamení Bíka. Čili celku vhodný čas pro to vyrazit na dovolenou pohodlným tempem, klidným, důstojným tempem. Takže to vypadá docela příjemně, ten počátek toho července. A hned 2. července lidi by měli víc pařit a roztočit to ve kvadrát uran. Tak to budou Byť určitě školáci mládež, která je, už má venku, jsou, venku ze školy. Je to tak, no a hned 6. až 10. července výborné vlivy, Merkur je v harmonii s Uranem, nějaká nová přátelství se navážou, doprava by neměla váznout, Merkur je v harmonii s Uranem, Merkur s Neptunem, čili na proces vodě, na vodě, pobyty u vody, příjemná koncelace. A stejně tak, třeba z procestu naspět, 14. až 18. července, to není špatné slunce v harmonii s Uranem a Neptunem. Ale potom se přiženou pomyslná astrologická oblaka, mm -hmm. protože Mars se odsytne, 19. mezi 19. a 24. červencem. Se dejí očekávat nejen u nás, ale i na celé planetě, Hromy blesky, protože Mars se odsytne v opozici na Saturna. A bude to spany do ryb, čili může dojít k zemětřesení, výbuchům sopek, sesuvům půdy, zřícení budov, tornáda nějak poškodí infrastrukturu a budovy. A zároveň 22., 23., možná i 24 července bude Merkur v Drádu, kvadrát Uran Bíku, či může dojít ke karambolům v mezilidských vztazích, kdy budou vydráždění, hádaví, neklidní, ale může dojít i k rozkymácení cen kurzu akcí technologických firm, kurzu kryptoměn v tomto čase. No a nejsou vyloučeny ani pády letadel, čili železniční neštěstí, nebo nějaká neštěstí v hromadné dopravě. Čili mezi 19. a 24. červencem, přátelé, bych doporučil spíše opatrnost. Ale zase, když jsem řekl, ten část dá, že tu stoupne riziko, tak řeknu část B. Dojde jenom na ty, jejíž karma uzraje. Tak jako my dva teď hmm. mluvíme relativně, se na sebe smějeme, jsme relativně v poklidu, natáčíme to 27. června a teď ten konec června, 25. až 28. je Mars v kvadratu s Uranem a jsme v pohodě. Jo, takže je to varování pro ty, jejíž karma uzraje, kteří se nechovali slušně, tak na jejich záda budou dopadat rákosky našich učitelů planetárních bohů. Chytrému napově zloupil však trkni, když ta výchova nejde po dobrém, no tak ty vyšší výsílí přitvrdí a půjde to po zlém. Takže vy, milí diváci, kteří máte čisté svědomí, klidně jeďte za těhle koncelaci, lejtejte, jezděte automobily, nic se vám nepříhodí. Ale vy, kteří tu kradete, lžete, podvádíte, může vaše karma uzrát. Pozor na to. No ale v každém případě doporučuji neriskovat v těchto časech. Je to něco jako počasí, nejo? čili já jsem něco jako taková astrologická rosnička či rosák, který říká: pozor, budou padat trakaře, můžou přijít bouře, hromy, blesky, takže se radši obrňte rozvahu a trpělivosti a přibalte si sebou pláštěnky. A když už to přijde, budete na to připraveni. Nezastihne vás to nepřipravené. Ale pak zase se situace vystříbří. A mezi 25. červencem a 1. srpnem převažují mundání konstelace, spíš harmonické. Nuda nebude na, na pořadu dne, Merkur bude pokr, postupovat ekliptikou poblíž Venuše, Velvu, čo lidé se budou bavit, utrácet veselé, tančit na tom svém Titaniku individuálním. <laughs> netušit, že už mají podpalubí vodu že čas se krátí pobytu v tomhle skafandru na téhle planetě, ale teď vážně prostě všichni si to můžeme užít. Je to konec lva, začátek pany, tam, kde se bude pohybovat Merkur, tam je královská stálice Regulus, takže měli by si to lidé užít. Ale podívejme se ještě na koncelce specificky působící na dění naší krásné republice. Takže tady vidím prvního, druhého, 3. července, pohoda, Merkur, Trigon, Merkur, přechází přes Jupitera republiky, čili turisté budou proudit v hojném počtu k nám, my do ciziny. Celku pohodová nálada by měla působit. 3. 4. července slunce Trigon Merkur, ale Mars přechází přes Saturná republiky, Čili zase chce to opatrnost, mohou se přihnout nějaké bouře. 5., 6., 7., 8. července, z astrologického hlediska pro naši republiku, pohodové dny, Lidi by se měli bavit, užívat si. No, ale ani potom to není nějak dramatické. Čili dá se říci, že zhruba do 16. července, do první půl července, bude pohodová. Ani potom nepřichází nějak dramatické koncelance, trošku nějaké rozmíšky mezi vládnoucí garniturou a opozicí, když ti budou asi taky nadovolené, můžou přijít mezi 16. a 24. červencem. A u nás, jestli může dojít k nějakým prudkým bouřím a dramatickým dějům v přírodě i společnosti, tak to bude 23. 24. červenec, kdy Merkur přejde přes Lunu, oživí opozici na Urana. Čo je tady výpadky počítačových a rozvodných sítí, bankovnictví internetového může kolabovat. A pak zase se situace sklíní. Jo? Čo je, myslím si, že nějak extrémně nepříznivý ten červenec není s výjimkou, to globálně vzato ten Mars opozice Saturn a Merkur Uran mezi tím 19. a 24. červencem. To ale zdůrazňuje, nedojde na každého, jak, jak za trpíhle koncelací, to vždycky se na této planetě něco děje. Ale tady může dojít něčemu ne tak všednímu a běžnému, co lidstvo prověří. Takže to je na červenec. To zní to stačí. docela dobře až 19, no. až 24, ale jinak všechno zní dobře. Jasně. No rozhodně pro ty duchovní, kteří nebudou cestovat, budou klidně někde na svém dvorku, možná i já mezi ně budu patřit, budu sedět doma, tak je tu zajímavá možnost, kdy brány k vyšším duchovním stavům budou hodně poodevřeny. A to je situace, kdy tu bude příjemná vodní konstelace, slunce se silnou lunou v znamení raka, takového 16. 17. července, bude v trigonu s Neptunem, planetou mystiků, duchně založených lidí, umělců v rybách, čili to bude ideální čas pro nějaký ten víkend 15. 16. nebo pondělí 17. pro návštěvu nějakých hudebních festivalů, pro meditace, rozjímání, poslech hudby, Posedět s rodinmi příslušníky, něco si ugrilovat. To je velmi příjemná koncelace. A v meditacích a rozjímáních Neptun těm duchovně vyspělým podevře brány, tehle samsáry a můžou nahlédnout do Nirvány, do Sámady. Čili zhruba v polovině července. Zhruba v polovině mm -hmm. července. No a podívejme se. Na srpen. na srpen. Tak, tak. To. Na většina to. Čechů dovolenkuje. Ano. Podle statistik nejčastěji koncem července a do poloviny srpna. Kdybych já tu byl, ono v Itálii to asi tak je, tam je to normální, že ty velké firmy řeknou v srpen, milí no. Italiáni, jeďte na dovolenou, ty velké Fiaty a různé firmy jo. jim dávají v srpnu dovolenou. A já bych to udělal lépe tak na téhle planetě, protože už jsme tu kolikrát diskutovali. Nad tím, jak by měl být řazen ten rok. No a víš, že my, astrologové, slavíme ten nový rok 20. března na světě divce. Ten kalendář by se měl, kdybych já tu byl teranem, tak bych řekl lidstvo zpět, ne na stromy, ale zpět k perskému kalendáři, kdy nový rok začíná 20. března, protože dneska už jenom v Perzii, v Iránu, a Afgan v Afganistánu, takovýchto zvláštních zemích se slaví ten nový rok opravdu tak, jak má být. A ty měsíce se nazývají tak, jak by se měly nazývat. První měsíc se je Beran, druhý měsíc je Bík a podobně. Čili teoreticky, kdybych já tu byl tím osvíceným tyranem, tak bych ty měsíce posunul a nový rok by začal prvním dnem Berana, 20. březnem jo, a tak dále. Čili já bych ty lidi na tu globální dovolenou, na Severní polokouly posílal vstupem slunce do znamení Lva. Na to se můžeme podívat, kdy k tomu dojde. Čili 23. července ve 3 hodiny 50 minut středoevropského letního času vstoupí slunce do Lva a do Pany doj... vstoupí 23. srpna v 11 hodin 1 minutu dopoledne. Čili já bych dal globální dovolenou na severní polokouli, když je tu lev. Že lev má co? V popisu práce, smát se, radost, radovat ano. se, smát se, tvořit, <laughs> dovolit si, užít si toho života. Jo? Mít se rád, zažívat takové štěstí trochu bujnější. Nejenom štěstí asketů, kteří sedí někde a mají strach si něco užít. Jo. Takže já bych dal dovolenou Já taky. horní polovině téhle planety mezi 23. červencem a 23. srpnem. Ale ono to tak vychází, že nejvíc v tom období se cestuje. je to, je to pravda, že podvědomě ti lidé tuší, že to tak má být. A je to opravdu tak, tentokrát to léto zpříjemní retrográdní Venuše, že ta se zastaví na konci znamení lva a bude neobvykle dlouho zářit. Čili to je i pro tebe. Ty jsi taková venuše velvu, která tu směje, se baví lidi svými videi, zprostředkovává setkání se zajímavými lidmi. Čili ty jsi takové sluníčko a venuše váhovská. Takže tentokrát bude ta venuše neobvykle dlouho v tom lvu, protože u nás se zastaví z pohledu geocentrického mezi 28. a 29. stupněm znamení Lva a bude se v něm pohybovat někdy až do 9. října. Ano, do 9. října 2023. To je nezvyklý. Nezvyklý, že Venuše obvykle Právě? se pohybuje plus minus pár stupňů od slunce, ale tentokrát to opravdu dojde k tomu, že v tom lvu bude dlouho zářit. Čili to má pozitivum pro biznismeny, kteří budou prodávat nějaké šperky, zlato, jo, možná biznis se zlatem a šperky luxusními věcmi. Tahle pozice Venuše hodně pozbudí, ale i tak celkově lid by měl být takový veselější, ne tak úzdí hráč. To potřebujeme. To potřebujeme. Radice radost ze života. Radost, přesně ano. tak. Venuše přinese dle mého úsudku radost větší, protože v tom lovu bude hodně lidí ponoukat k tomu, aby si užili. Ale samozřejmě, jak říká klasik, teď promluvím trochu jako tvoj protipol, ten chladnější vodnář, který to vidí někdy skeptičněji, ještě navíc za ten paně. Takže, přátelé, všeho s mírou. Užít si ano, ale nezapomeňte, že Venuša a Jupiter nás zkouší nadbytkem, čili pozor na nevěry, pozor na sladká venušinská jídla při můčníku. Když si je dáte, tak to zase vyvažte nějakým cvičením saturnským, martickým, saturnská sebekázeň a Mars trochu pohyb rozproudit tu energii z toho cukru nebo sladkých, sladkého života, dolčevita. Čili teď opravdu ta Venuše to pozbudí, ty radovánky. No a hlavně bude postupovat tou ekliptikou retrográdně a slunce se k ní bude blížit. Takže prakticky celý srpen bude do toho 23. srpna, než slunce přejde do chladné pany tak bude slunce z Venuši celý srpen do 23. valvu, což je pozitivum. A budou v konjunkci nebo? Budou se plus minus nějaké konjukci se pohybovat samozřejmě uprostřed toho měsíce. Tady to vidíš. Luna, slunce, Venuše plus minus okolo toho 16. srpna budou v trojkonjunkci. Ale bude pokoušet právě ten Uran-Jupiterem bíku. Čili bík je znamení majtnické, šetrné a lev, ten by to roztočil. Ten nešetří každou, kde šli. Ten je velkorysý, přej a bude ti přáno, dej a bude ti dáno. Jo, ale ten bík šetří, ale je tu takové napětí, ale celkově tu se vytvoří zemský trigon, Merkur bude postupovat znamení Pany poblíž Marse, v trigonu na ty bíčí síly. Čili obchody by se měly v tom srpnu hýbat, lidi budou v pohybu, cestovat, užívat si. No a samozřejmě vždycky se něco najde, nějaká moucha. Takže z astrologického hlediska, když se na to podívám, takže přátelé zase, kteří budete na dovolené nebo budete na ní vyrážet, tak vám řeknu v tom srpnu pár kritických dnů. Takže 1. a 2. srpna. To bude nahoru-dolů, Mars, Trigon, Jupiter, čili zase pohyb. Lidi budou podnikaví, mít chuť vyrazit, za se všedních dnů. Ale toho 1. a 2. srpna bude Merkur v paně opozici na Saturna, v rybách, čili sem tam zase nějaké zácpy dopravní. Když lid bude v pohybu, je nutné očekávat někde můžou zase prostě dojít nějakým zemětřesením se suhům půdy. No ale pak už se lidi odvážou 6. až 13. srpna, nevaž se, odvaž se, slunce, kvadrat, Jupiter, Venuše, Uran. A výborná komunikace, lidí se budou mít rádi, dobře argumentovat, užívat si plnými doušky, to je Merkur, Trigon, Jupiter, slunce, přesná konjunce Venuše, to je mezi devátým a 14. srpnem, to je pozitivní extrém, no pohoda, klídek, tabáček z astrologického hlediska. Ale pak se přiženou, jak už to tak bývá, i v přírodě, když je pořád horko, tak se vypaří hodně vody, jo, a pak to začne, vznikne napětí, tření a přijdou bouře a vychry. Ano. Takže po tom období relativního pohody, relativní pohody, Přijdou dramatičtější děje v přírodě i ve společnosti. A první takové bouře by se mohly přihnat 15. a 16. srpna, kdy Slunce už dostoupí do kvadrátu s Uranem, čili tam pozor. A potom mezi 21. A 23. srpnem bude Mars energie v paně v opozici na Neptuna, pana Vodstev. Čili tady můžou řádit prostě různé bouře, extrémní deště, záplavy, vodní živel v různých skupenstvích může potrápit jak severní, tak jižní polokouly. To je dramatický vliv. No a vyvrcholí potom ta opozice slunce Saturn, pak může se ochlazovat v přírodě i ve společnosti, 26. 27. srpna, kdy bude slunce opozice Saturn, zase hrozí zácpy, zemětřesení, a dopravní zácpy, komunikace chladnější. A lidi už se pomaličku budou připravovat konec prázdnin, povinnosti práce, čeká. Merkur se zastavuje na 21 stupňů 51 minutu, znamení Pany, 23. srpna, a bude se ekliptikou pohybovat zpětným chodem, neboli retrográdně, do 15. září, čili to už tak veselé časy nemusí být, lidi už mohou myslet víc na práci, povinnosti, učit se zdraví, zdravá výživa, spíš než jířit. Takže to bude takový zlom astrologický, Čili pokud můžu doporučit, dojede v srpnu na dovolenou, aby se nějak buď si využil situaci mezi čtvrtým a vrátil se do 14. To je takové nejlepší kvalita času. Mm -hmm. No a potom dobrodruzi, klidně, kteří mají rádi riziko mezi čtrnáctým a dvacátým to roztočit s tím, že budou v přírodě řádit živly. No a pak už přijdou chladnější časy trochu. Ale musím říct si, abych nestrašil, že to neznamená, že září bude nějaké jenom sama práce a povinnost. No, pak září bude jeden z nejhezčích měsíců. Ale podívejme se na ty konstelace, které budou na konci srpna. Takže tady, když se na to dívám, ano, tady vlastně už mám začátek září, ani tam to nemusí být ten konec srpna nějak dramatický. Pragmatičnější konstelace Slunce, Merkur, Pana, Jupiter, Uran, Bík. Zase lidi budou kupovat věci pro školáky, učebnice, učební pomůcky, myslet na bydlení, nemovitosti, zdraví, čili produkty zdravé výživy, farmaceutické produkty budou mít dobrý kurz. Ale ještě toho 31. srpna a 1. září bude Luna v konjunkci s Neptunem v rybách, čili to bude taková úplníková konstelace, kdy se to bude vyvažovat a lidi budou meditovat, rozjímat, chodit už za kulturu, umění, možná i nějaké festivaly hudební, hodně navštěvovat. Ale už může přijít vlhko deště většinou, když je Luna v rybách, zvlášť s Neptunem, tak toho 31. srpna 1. září může být deštivější. větší. Mm -hmm. Takže, Takže to je pár slov k tomu srpnu. Čili, jsem tomu správně rozuměla, ideální jít na dovolenou od poloviny července do poloviny srpna? No jak tak, ale nebejte strach ani pak z těch Že barzopozice prostě... Neptun, dešť a bouře patří. Letní bouřky se přeženou Víč. a bude zase líp. Ano. Kdyby nebylo bouří a deště, tak tu jsme vyprahla pustina, jak na sáře. Souhlasím. Čili musí to tak být. A Neptun souvisí ta voda s city analogicky. Čili občas pustit ze sebe i ty city, nedusit je v sobě, poplakat si, jo, dát si skleničku dobrého nápoje, jo, popovídat <laughs> s kamarády, vylít si o vozovkách své srdce, jo, jinými slovy, technicky vzat to, to, napětí emoční, uvolnit na to dovolené, no, občas se jí pohádat s partnerem, a po, těch bouřkách se to přežene, lidi se usmířují a pochopí padouh nebo hrdina, že jsme stejně všichni jedna rodina. Tak to Tady na této planetě. Prosím tě, máme tam ještě nějakou jinou retrográdní planetu, nebo to jenom se týká Venuše? Venuše a Merkur. Víš, jako ono se straší většinou, protože lidi jsou rádi strašeni, že když Merkur je retrográdní, že vázne doprava, vázne výměna zboží a komunikace, a lidi jsou takový savřenější. Ale v tomhle případě bych to zmírnil, protože... Merkur je v znamení, kde je velmi silný, v paně on vládne, takzvaně vládne. Mm -hmm. On je ve dvou znameních nejsilnější, mm, to, to dobře víš, jako astrologka. Merkur v blížencích, kdo ho tam má, má výhru, že umí všechno lidově řečilo okécat, že bývá hovorný a vtipný, umí pružně reagovat na podněty. A Merkur v paně je také vládnoucí, když trochu jiný, Jo, budou se rodit inteligentní lidé v tom čase, protože abyste byli v obraze, tak v současnosti podle statistik UNESCO se rodí 300-400 tisíc lidí denně. Takže budou mít miliony lidí Merkura v paně, což zvýší časem, až doroste ta generace, produktivitu práce, protože to zvyšuje pracovitost, perfekcionismus, smysl pro detail. Jo, ale i ti, kteří nemají zrovna Merkura v paně, když ten Merkur se bude pohybovat tou panou, tak to vytvoří něco jako počasí a lidi se nebudou, nebudou líní, prostě když ten Merkur bude v paně. Jo, takže samozřejmě někdo bude kritičtější, šťouravější, když se projeví tam ten Merkur v paně negativním slova smyslu, ale většinu lidí to může strhnout k lepším výkonům. A ten bude jak dlouho retrográdní? Ten, podívej se, 28. července 2023 Berkur přejde do znamení Pany, no a potom 23. srpna se stane retrográdním, no a vydrží retrográdní do 15. září 2023, a opustí, opustí Panu až 5. října. Jo, čili bude zase dost dlouho, Merkur bude v paně mezi 28. červencem a 5. říjnem 2023, čili víc než dva měsíce. Což zase budou kvitovat s povděkem biznismeni, protože to podpoří biznis, lidi, kteří prodávají farmaceutické produkty, produkty zdravé výživy, nebo nějaké kurzy vzdělávací po internetu, tyhle proudy ten Merkur v paně podpoří. A i když bude hetográdní, pořád bude v paně, jo, kde je silný, a vytvoří harmonická propojení s Jupiterem. Čili Merkur bude v harmonii s Jupiterem 10. srpna, čili 9. 10. srpen, přesný trigon Merkur-Pana-Jupiter-Bík a Další, tenhle trigon, se odehraje 3. 4. září, to je opět Merkur, trigon Jupiter, a 24. a 25. září. Čili to jsou pozitivní extrémy, kdy vůbec nebude platit retrográdní Merkur, biznis bude chřadnout, lidi budou uzavření v sobě a nebudou mluvit nebo špatně komunikovat. Takže naopak, zejména v těchto třech časech, mm -hmm. Kdy ten Merkur bude v trigonu s Upiterem, by lidé měli být přesní, pracovití, ale přitom vyváženě, boudze argumentující díky propojení s Jupiterem Bíku. Mm -hmm. Takže rozhodně to není žádná tragédie. Mm -hmm. Ale speciálně tohle léto budou charakterizovat tyhle dvě retrogradity. Merkur, pana, silný, ale Venuše, Velmu, taky se necítí špatně. Venuše prostě přeje lidem hlavně těm, kteří si to zaslouží, ne nějakým jířilům, těm, kteří celý rok makali a malo si užívali, tak proč by si v tomhle létě to trochu neroztočili? Tak možná i my dva si můžeme něco užít. Uvidíme, Až do 5. října. No, no, jasně. Je to přeji, je zajímavé, proto se ptám, protože myslím si, že to nějakým způsobem pozitivně ovlivní celý podzim. Je, je to tak. A hned můžeme přejít volně do toho září, když jsme mluvili o tom. Takže Venuše se dostane do přímého běhu 4. září, zastaví se na 12. stupni, symbolicky 12. obloukové minutě lva. Pro vesmír je 12. přirozenější než desítka. Takže 12 stupňů, 12 obloukových minut lva 4. září se zastavuje a jde pak do přímého běhu. Merkur retrográdní v těch prvních pěti dnech ovlivní pozitivně trigon s Jupiterem a dokonce dojde k tomu trigonu s Jupiterem v bodě, kdy ten Jupiter se stává retrográdní. On se zastavuje na 15,5 stupně znamení býka. A já jsem říkal v různých predikcích, které už jsme spolu měli v jiných médiích, že já se těším, jako člověk, kterého ekonomie zajímá, se těším na Jupitera v bíku a jeho průchod by měl trochu uklumit tu inflaci děsivou, mm -hmm. která tu nastrápila. Čili jsem rád, že ten Jupiter bude tak že v tom bíku opravdu setrvá víc než rok, až do toho 26. května 2024. Takže když ještě bude v Trigonu se silným Merkurem v zastávce, tak to podle mě pozitivně předznamenává světovou ekonomiku a rekonstrukce úsek území, které jsou rozbité válečnými konflikty nebo katastrofami živlovými, tak ta rekonstrukce bude tímhle trigonem Merkur pana, Jupiter bík usnadněna že se to bude vylepšovat ten svět. To zní hodně dobře, protože určitě spousta lidí by se rádo zeptalo, jestli v září přijde vláda se dalším zdražováním, obzvlášť elektřiny, plynu a tak, protože se blíží zima a tak automaticky se prostě zvyší ceny benzínu a tak dále. Rozumím. Tentokrát si troufám říci, že pro svět i pro naši republiku by září mělo být nelí úplně nejlepším měsícem celého roku 2023, tak jedním ze dvou, tří nejlepších. Z astrologického hlediska samozřejmě, jak to vždycky říkám, je tu poměr vlivu astrologie a toho, jak se tu lidstvo chová. My, když se semknem nad nějakou ideou, ať už pozitivní, nebo bohužel většinou negativní, jako je válečný konflikt a strašení epidemie a konfliktama válečnýma, tak většinou to, ta nahlada miliard nebo stovek milionů obyvatel může pozměnit i působení těch koncelací. Ty koncelace vytváří něco jako klima, ale my, kteří, my lidé, kteří v tom klimatu žijeme, tak i ti, kteří, když je třeba zvenku bouře, padají kroupy, jo, oni zrovna sedí doma, jedí chutná jídla, milují se, jo, a zrovna jim přišla zpráva, že vyhráli v loterii, no tak se radují, ať je venku počasí, jaké chce. nebo naopak, venku může být nádherný den, kdy není ani moc horko, ani zima, vlahý větřík, jo, svítí hvězdy, nebo je sluníčko, svítí, a vše kvetou stromy, voní lípy, jako teď v červnu, já strašně mám rád ten červen, kdy jsem rád, že jsem v Česku, kdy to tu nádherně voní, ty lípy, tak, ale přesto někteří lidé i v tomhle ráji, jaký my teď prožíváme, tak jsou smutní, přijde jim jobovka, že jim někdo milovaný umřel, nebo jim stanoví nějakou diagnózu těžkou, zdravotní, tak žijou v hororu. Takže jsou tu, něco jako obecné klima, to teď popisujeme pro planetu nebo Česko, no ale pak jsou ty individuální osudy nebo osudy těch zemí různých, které mají také své horoskopy. Takže já, abyste nepřeceňovali moje roli, já popisuju to klima, snažím se to co nejobjektivněji popsat podle svých nejlepších, nejlepšího vědomí a svědomí a zkušeností. Ale nevidím všechno, nevidím do individuálních lidských osudů. Takže musím říci, že opravdu to klima v září bude příjemné. Kdo chce vyrazit na dovolenou, nemá rád ani moc horko, ani moc zimu, tak září je ideální, protože Slunce bude postupovat ekliptikou spolu s Merkurem, znamením Pany, v trigonu s Jupiterem Bíku. Čili hned první polovina září. Kdo má našetřeno, chce si vzít hypotéku, koupit nemovitost nebo se pustit do rekonstrukce nemovitosti. Ideální čas pro koupy, prodej nemovitosti, rekonstrukce to je vynikající. Nebo ten, kdo chce něco začít dělat se svým zdravím. Jo. Teď je čas, pana Bík, dostat to tělo do lepší kondice. Takže ideální čas cvičit, rozumně jíst. Jo. Pana prostě. Tomu vybízí přímo k lepšímu vzdělání, lepší životosprávě, vážit si i peněz, investovat je do věcí kvalitních, trvalejší hodnoty. Jo, to je ideální čas. To září je míru milovné. Podle mě dojde k rekonstrukci této planety. já vždycky říkám, bíkům, kteří jsou vydaření, samozřejmě ne bíkům, jako byl Hitler nebo Marx, jo, ale opravdu těm vydařenějším, že jsou solí země, jo, že bíci z pravidla po svém odchodu zanechají tuhle planetu v lepším stavu, než byla v době jejich příchodu. Zkrášlují, zvelebují, budují. To jsou budovatelé, estéti a přitom ještě mnohdy sympaticky vypadající, že jsou pod vládou Venuše. Takže teď ten Jupiter v bíku bude pozitivně úřadovat, v spojení s panou. Pracovitá pana, mm -hmm. pragmatický bík, který má cit nejenom pro detail, ale pro celé ty struktury, umí to zvlebovat, zkrášlovat. Teď je ideální čas pro rekonstrukci státu, rekonstrukci planety, rekonstrukci rozbitých míst, rekonstrukci rozbitých vztahů. Teď lidstvo dostane šanci, znepřátelní jedinci, rozhádaný jedinci, nepřátelné státy. Dostanou šance k zakopání válečné sekery, porají si ruku a můžou začít budovat to, co rozbili. To zní moc, moc dobře. No, zní. Já sám, když tak mluvím, tak stalo... země mluvím, možná, když mm -hmm. si mluvím fandit ty vyšší síly, ano, ano. že to vzkazují těm lidem, aby, že lepší je špatný mír než nějaká dobrá válka růzových. To myslíme z jednotlivých států. Lepší je s kyselým šklebem říci, no a co, jo, prostě zatnout zuby a budovat a rekonstruovat, než se šklebem mají teď představu, že mám větší svaly, než ten soused ho začít mastit. Takže to je můj názor. Ale ani potom se ten, to září nějak nezhorší, je ta druhá polovina už to taková salánka nemusí být, to ale nic tak dramatického slunce opozice Neptun 18. 19 září, zvýšené riziko zase, že může řádit vodní živel nebo strašení nějakýma infekcema. Zase ta třetí dekáda září, Merkur, Trigon, Uran, Jupiter, výborné koncelace. pro to, aby lidi spolu uvolněně a přátelsky komunikovali, obchody se hýbaly. Bezvaný. Velmi příjemné koncelace. Ríšo, moc děkujeme. Myslím si, že nás to všechny podpořilo a tak trochu nastartovalo k lepší náladě. Zní to všechno velmi dobře. A já ale... věřím, že to tak i bude. Že... Já věřím taky, Alžbě, to... náročný... ale musíme Aha. k tomu přiložit i my roku dílu. My Samozřejmě. dva jsme teď něco ze sebe tady dali. Snažím se opravdu sežmýsilí stačí, jako inženýr lidských duší, to tu vlepšovat. A křičet na lidi, že je lepší být dobrým, že být dobrým se vyplácí. Jo, snažím se sám být příkladem a konat, chovat se tu slušně, ale máme tu naši budoucnost v našich rukách. Tohle jsou předpoklady, to je klima. Ale ta kvalita času, kterou jsem teď popsal, za nás ty úspěchy nedocíly. Bez práce na téhle kouli, Teda se s námi řídí v obrovskou rychlosti vesmírem, zvané země. Bez práce tu nejsou koláče. Určitě. Musíme makat. Ale podmínky jsou k tomu dobře vytvořený, takže to je Klima, pro nás. Klima Rozhodně ano. tohle léto není s výjimkou nějakých pár úseků mm -hmm. nějaké katastrofické, ale samozřejmě její lidi a lokality, již karma uzeraje, budou zkoušení hůře než ti, kteří jsou závětří. Teď dočasně v závětří, než na tě dojde. <laughs> Dobře, moc děkujeme a přejeme ti krásné léto. Já tobě taky, až by to i všem tady v kolektivu téhle krásné bohulibé televize Cesty k sobě, ať vám tu i vám diváci na cestu životem svítí šťastné vězdy. Hlavně radost, vnitřní pohodu a lásku přejeme po celé léto. Tak díky za pozvání a zatím naschledanou. Naschledanou.